Ahoj všichni, já vás vítám u dalšího videa na mém kanále Steps to Glam. Dneska se podíváme na to, co je absolutním základem pro vytvoření dokonalého looku. A to jsou samozřejmě nástroje, které používáme, takže dneska si probereme všechny různý možný štětce a na co se přesně používají. No a jestli si říkáte, k čemu tohle všechno, jestli by prostě nestačilo si ten make-up rozitřít prstama a jít, tak možná stačilo, ale já se to chci naučit pořádně a k tomu nám ty štětce pomůžou, protože nám vlastně dopomůžou k tomu být přesnější v nanášení toho make-upu a dokážeme s nima vytvořit mnohem přirozenější vzhled než bez nich. A navíc třeba takový pudr by se nám prstama, možná by to taky šlo, ale přece jenom ten štětec by k tomu byl, je k tomu prostě asi lepší. Takže ještě jednou ahoj, já jsem Karolína a jdeme se už podívat na konkrétní druhy štětců a na to, na co se přesně používají. Všechny štětce se dělí na dva druhy, a to podle použitého chlupu, na syntetické a na přírodní. Přírodní štětce se spíš hodí na pudrové produkty, protože vlastně když na ten štětec zatlačíte, tak on se tak jako rozprostře a je teda ideální na stínování a ideální pro pudry, tvářenky nebo stíny. Zatímco teda ty syntetické štětce jsou mnohem lepší na ty krémovější produkty, jako je třeba make-up, korektor nebo rtěnka. Jestli vám z toho trošku mdlo, jako mě, když jsem se dozvěděla, že existuje nevím kolik druhů štětců, ale ještě se dělí na přírodní a syntetický a musíte si dávat pozor, jaký vlákno používáte, tak ale nezoufejte, protože díky novějším technologiím už vlastně ten rozdíl začíná být mizivej a už by měly vlastně fungovat tak nějak podobně, ať si koupíte jakýkoliv štětec. Dál máme rozdělení na kulaté štětce a na ploché štětce a záleží taky i na jejich pevnosti. S různou pevností toho štětce můžete totiž dosáhnout úplně jiné intenzity nanesení toho produktu. Čím pevnější ten štětec je, tak tím se s ním hůř stínuje a naopak s tím měkčím to půjde úplně samo. Kratší a pevnější štětec nám úplně precizně nanese třeba linku, kterou pak rozestínujeme úplně tak tam, kde si přesně představujeme, ale nerozblendí nám třeba oční stíny. Naopak měkký a chlupatější štětec vám s linkou vůbec nějak nepomůže, ale pokud chcete dosáhnout nějakého rozetření na větší plochu, třeba stínu, tak s tím si poradí mnohem líp. Pak tu máme třeba pevný štětec na make-up a ten vlastně, když použijeme, tak ten make-up bude mít mnohem větší krycí schopnost. Pokud na nanesení make-upu použijete hůňatější a měkčí štětec, tak ale naopak dosáhnete mnohem přirozenějšího líčení, hlavně třeba v oblasti očí anebo nosu. Takže pevnost štětin je vlastně celkem důležitá a pomůže nám v rozhodování, jaký štětec použijeme na jakou činnost. No a teď už se teda pojďme podívat na konkrétní druhy štětců. A jako první tady máme štětce na pleť, což znamená teda na produkty jako je make-up, tvářenka, bronzer nebo třeba rozjasňovač. Štětec na make-up je jeden z nejpoužívanějších typů štětců a když si koupíte třeba nějakou sadu, tak vždycky tam bude nějaký štětec na make-up, protože to je prostě základ. Jako první tady teda máme kulatý štětec na make-up. Já mám nějaký, který vypadá asi zhruba takhle. A ten je teda ideální na nanášení tekutého make-upu. Jako další štětec na make-up můžete použít plochý štětec. Tam ale může vlastně dojít k tomu, že bude zanechávat šmouhy, ale naopak můžete s ním dosáhnout většího krytí toho make-upu, než například s nějakým takovým. Celkově teda na větší plochy obličeje můžete používat plochý nebo huňatější kulatý štětec, což teda tady ty dva předchozí, co jsme si ukázali. A pokud chcete líčit detaily, jako jsou oči, oblast očí a nosu, tak by byl vhodnější nějaký štětec s menšími chlupatými štětinami, který bude třeba zastřížený do špičky. Takový štětec by se vám hodil určitě i na korektor, protože při takovéhle precizní práci určitě oceníte nějaký menší, přesnější štětec
třeba kulatý a zastřižený taky do špičky. Dál tady máme štětec na pudr. Já mám zase nějaký takovejhle. A u štětce na pudr tam jde hlavně o čím chlupatější a čím kulatější, tak tím líp se vám vlastně bude nanášet pudr na celý obličej. Dál tady máme štětec na tvářenku. Ten by mohl být ideálně střižený šikmo a díky tomu vlastně bude krásně kopírovat tvar lícních kostí a bude se vám to tak líp nanášet. Dál tady máme štětec na bronzer a konturování. Ten by měl být zase spíš rovně střižený a měl by vlastně přesně kolmo sednout na plochu vaší tváře a měl by být spíš větší a načechraný, a aby to vlastně vytvořilo přirozený rozetření. Dál tady máme štětce na rozjasňovač. A tady může být skvělou nebo tou nejlepší volbou nějaký štětec, který bude zastřižený do tvaru vajíčka. A když chcete vlastně rozjasňovat tváře, tak bude lepší nějaký větší. A když budete chtít naopak jít ke vnitřním koutkům oka, tak určitě volit menší, abyste vlastně mohli precizně nanést ten lesk přesně tam, kam potřebujete. No a teď se teda přesouváme ke štětcům na oči a na obočí. Jako první tady máme štětec na oční stíny. Tady existuje úplně hodně štětců, různých variant s velikostí nebo s materiálem, ale obecně platí, že na nanášení stínů je skvělý plochý štětec a když chcete vlastně stínovat, tak spíš ten kulatý. No nebo existuje takovej mezi, který vlastně je plochej, širší a špičku má střižnou lehce do kulata. Já mám na stíny něco takového. Má vlastně dvě strany, na jedné jsou menší štětinky, na druhé jsou trošku větší. Dál tady máme blendovací štětec a ten je vlastně ideální na rozmazání přechodů a přechody mezi barvama, tak tenhle se používá na to. Dál tady máme precizní štětec na detaily a s ním si vlastně budete moct udělat linku jakoby ze stínu. Na to by byl teda nějaký zhruba asi takový štětec a tam je teda jasný, že toho produktu naberete málo a že budete přesně vědět, kam si ho dáváte. Pak tady máme štětce na obočí. Tady jsou lepší úplně takový tenký štětce s delšíma hloubkama, který vlastně nám pomůžou udělat jakoby tenkou čárku. No a jelikož na obočí je ideální mít jakoby dva štětce, tak existuje štětec, který je 2 v 1, to znamená, že stejně jako třeba tady tenhle budete mít na jedné straně vlastně ten tenký štětec, kterým budete moct nakreslit ty linky, a potom z druhé strany by tam byla taková spirála nebo kartáček, čím si vlastně to obočí můžete vyčesat. No a jako poslední tady máme štětec na rtěnku a ten by měl být menší, pevnější, většinou z umělých vláken, aby vlastně držel perfektně ten tvar a zaručil nám tak přesný vykreslení rtů. Proč je štětec na rtěnku potřeba, tak to je proto, že tím štětcem tu rtěnku do těch rtů mnohem líp pracujete a potom vám díl vydrží. No a samotný to nanášení tím štětcem je mnohem přesnější a taky se vám díky tomu podaří líp kontrolovat intenzita barvy, kolik si tam toho dáte. Takže to jsme si teda ukázali vlastně nějaký základy těch štětců s tím, že ono jich existuje spousta variant, těch štětců je hodně, ale tady je takový základní rozdělení, podle kterého si můžete vlastně určit, který štětec je zhruba tak na co. No a místo štětců určitě můžete použít buď ty prsty, anebo houbičku. V některých případech bude dokonce lepší, kdybyste si ty produkty nanášeli prstama, tak to bude fungovat třeba i líp, protože před tou aplikací je u některých produktů lepší, když ho
zahřejete vlastně tělesným teplem a on se pak vlastně s nás vpracuje do té pleti. No a někomu taky budou prsty vyhovovat spíš, protože má vlastně pocit, že může mnohem líp vlastně kontrolovat, kolik toho produktu si tam dá nebo celkový konečný výsledek. Ale pořád platí, že vlastně v vykouzlení fakt hezkýho vzhledu budou ty štětce prostě potřeba. Takže pokud byste chtěli vlastně, nebo zjistili, že nějaký produkt, který používáte, je třeba lepší, když ho právě přesně spíš třeba dáváte těma prstama, protože se zahřeje, tak můžete použít tu metodu, že si ten make-up nejdřív dáte na ruku, tam si ho třeba rozetřete, takže vlastně ho zahřejete a potom teprve si vezmete ten štětec a tím štětcem z ruky si ho rovnou dáváte na obličej. No a to bylo teda pro dnešek už úplně všechno. Já jsem původně o štětcích a hubičkách chtěla natočit jedno celé video, ale potom jsem viděla, že těch informací je celkem dost a nechtěla jsem nás zahltit, takže jsem to rozdělila do 2 částí. No a v dalším videu se teda podíváme na rozdíl mezi štětci a hubičkama a na to, jak vlastně to ovlivní ten finální výsledek. Dál se budeme bavit o hygieně těch štětců, protože i ty nejlepší štětce vám budou k ničemu, když nebudou čistý. No a posledním bodem bude to, jestli doopravdy si budeme potřebovat koupit všech těch 80 000 štětců, anebo bude stačit jenom nějakých pár základních. No a jestli se vám video líbilo, tak dejte like, odběr nebo zvoneček, ať vám neuteče pokračování. No a do komentářů mi napište, kolik používáte aktuálně štětců a jestli se vám podařilo najít nějaký ideální štětec na make-up. Já vám moc děkuji, že jste to dokoukali až sem a budu se na vás moc těšit příště.